Vítejte u dalšího dílu našeho investičního týdeníku. V tom dnešním bych vás ráda seznámila se změnou investiční alokace a taky z důvody, které nás k této změně vedly. V minulých měsících jsme byli svědky, že dluhopisové fondy, ale i akciové, dosahovaly svá historická maxima. Proto jsme teď velice opatrní jak na akcie, tak i dluhopisy. Minulém týdnu se proto náš investiční výbor rozhodl, že opět aktivně zasáhne, tentokrát do rizikové složky, to znamená do té akciové a do složky korporátních dluhopisů, a snížili jejich váhu, a to nejen v našich řízených portfolích, ale i v našich fondech. A teď ty důvody, které nás ke změně investiční strategie vedly. A tím prvním je už ten, který jsem zmiňovala. A to velice vysoké úrovně globálních indexů a zároveň velice vysoké ocenění zejména amerického trhu. Tím druhým důvodem je obava z rostoucí inflace, kdy centrální banky pumpují do ekonomiky obrovské množství peněz a obáváme se, že se budou zvyšovat úrokové sazby a tím i porostou výnosy z dluhopisů. Tím Třetím důvodem je obava z toho, že státy budou zvedat korporátní daně a tím se budou snažit zalepit obrovské dluhy, které mají. To byly ty tři hlavní důvody, proč jsme udělali zásah do rizikové složky. A teď se pojďme podívat, co to znamená v praxi. To znamená, co jsme dělali v našich řízených portfoliích a v našich fondech. Když se podíváme na tu akciovou složku, tak tam jsme zvýšili podvážení z 50 na 62,5 To znamená, že jsme ještě více odprodávali akcie. A pokud se podíváme na dluhopisy, tak tam jsme snižovali váhu korporátních dluhopisů, jak toho investičního, tak i toho neinvestičního stupně. A snažíme se vyhledávat takové korporátní dluhopisy, které mají variabilní úročení anebo krátkou splatnost. A vlastně prostředky z prodeje této rizikové složky jsme přesunuli do krátkých dluhopisů, které nám nabízí teď při vyšších úrocích zajímavější výnos. A doufáme, že tyto změny v našich portfolích i fondech budou přinášet našim klientům i nadále zajímavý výnos.